Představ si, že máš uvařit oběd pro 4 O2 arény. Je to téměř 72 000 porcí, což je téměř stejný objem jídla, který se denně v České republice vyhodí do koše. Proto jsme s Etneterou Flow vytvořili mobilní aplikaci Zachraň oběd. Ta pomáhá s darováním zbylých hotových jídel z jídelen do charitativních organizací. Denně tak zachráníme více jak 160 porcí jídla. Stačí jen pár kliknutí, bez papírování, online vyplníte veškeré informace o darovaném jídle. Systém okamžitě informuje charitativní organizaci i kurýra, který si může jídlo ihned vyzvednout. Jídlo se tak dostane k lidem, kteří ho skutečně potřebují. S pomocí partnerů, jako je Etnetera Flow, Dodo či Rekrabička, se nám podařilo zachránit více jak 80 000 porcí jídla z 30 jídelen a kantýn napříč celou Českou republikou. Chcete být součástí i vy? Navštivte náš web zachraňoběd.cz, kde najdete více informací. Zachraň oběd. Aplikace, která zachraňuje jídlo a hlavně lidi.